Tak, dobrý den, zase vás všechny zdravím. Tento týden jsem tady měl tuhle krásnou fenečku, kříženku, která má takový trošičku zvláštní osud a jsem strašně rád, že skončila tady u paní, protože tohle to bude jednou skvělá dvojka. A já bych tady paní poprosil, jestli by mohla tak nějak vás seznámit s tím, jak fenečka se k ní dostala, jaký měla osud, všechno tohle vlastně kolem ní, tak vás poprosím, děkuju. Marušku jsem si vzala z útulku, protože mě umřela moje fenečka, moje německá ovčanda a hledala jsem pejska staršího, aby byl k dětem a aby byl k našemu jezevčíkovi. Vybrala jsem si tuhletu kočičku s tím, že je naprosto bezproblémová, bezpohodová, snáší se se všema. Vzali jsme Marušku domů, měli jsme seznamovací procházku s naším starým jezevčíkem, všechno v pohodě, zlomila jsem si nohu na procházce, 2 měsíce jsem skončila s ní doma na gauči, holčička nechodila ven, venčila se na zahradě. Doma s jezevčíkem pohoda, zjistila jsem, že je strašně lekavá, neznala běžný zvuky v domácnosti, šílela z toho, když cvakl vypínač, když se posunula miska na krmení, vyděšený útěkový reakce. To by ještě nebyl největší problém. První vycházka, když jsem byla v pohodě, sundali mi sádru, šli jsme na procházku, potkali jsme sousedovi z psa, Maruška po něm vyjela, ale hrozným způsobem. Pak jsem zjistila, že teda vyjíždí po všech psech okolo. Chtěla bych říct, že Maruška je kastrovaná a pan dostal mi potvrdil to, co jsem si myslela, že na tom jejím chování má velký vliv ta kastrace, protože ona si k sobě prostě ty pejsky nepustila a vyjížděla po nich. Maruška má těžkou srdeční vadu, takže tady to její rozčilení bylo, až bych řekla, fatální, protože ona šla do takového afektu, že mi kolabovala. Protože znám stránky pana Dostála už dlouho a moc se mi líbil způsob, jak on se, jeho přirozená komunikace, tak jsem se rozhodla, že s Maruškou pojedeme na individuální výcvik. Bylo to těžké, protože jsme jeli vlakem, jeli jsme až od Lipna, takže to byla docela složitá cesta, ale zvládli jsme to a přijeli jsme sem za panem Dostálem. První den, když jsme se potkali, pan Dostál si Marušku půjčil, takže během chvilky jsem viděla takovou změnu, že jsem opravdu čekala jsem, že to bude dobrý, ale že to bude takhle, tak to jsem opravdu nepředpokládala. Maruška se sklidnila, Maruška šla v pohodě, Maruška míjela psy, neštěkala, prostě úplně tak, jak jsem si představovala, že bych to chtěla, aby to fungovalo. Bohužel teda asi 90% toho jejího chování jsem taky já, protože mluvím rychle, rychle se hýbu, mluvím nahlas. Vlastně já jsem tu Marušku ještě hnala do toho afektu tím, jak jsem se ji snažila uklidnit. Takže v podstatě největší práce bude to, že já se musím sklidnit, já musím být pro ní ta opora, já musím být to, co, k čemu ona se obrací, že já řeším ty situace. Jsme tady 4. den. Já jsem velice spokojená, jsem moc ráda, že jsme přijeli, protože pokrok je nespochybnitelný. Doma budou překvapení, že přijede úplně jiný pejsek a mám takovou naději, že teda budeme spolu fungovat, budeme si užívat ten život, jak ona, tak já. Takže já moc děkuju panu Dostálovi, že jsem dostala tuhle tu příležitost absolvovat jeho kurz a rozhodně bych, kdybych se měla rozhodovat, tak pojedu znovu do toho. Já moc děkuju, hlavně za Marušku, protože ona měla takový trošku zvláštní osud, protože vlastně ona je přivežená do Čech ze Slovenska. Tam tuším si, že jste říkala, že byla v nějaké laboratoři, zřejmě možná. Někde fungovala jakoby učební pomůcka, zřejmě, jasně, ale ano, oni ano. To nechtěli moc zdůrazňovat nebo nechtěli se o to moc šířit, ale bylo jasně. Vidět, že prostě byla zvyklá na to ležet na tom stole, nechat na sobě dát elektrody a nechat se vyšetřovat. Takže ona týraná jako taková nebyla určitě, ale nebyla absolutně socializovaná. No, ona právě tím, že má vlastně tu
takovou zvláštní a dost rozsáhlou srdeční vadu, tak zřejmě pro někoho fungoval skutečně jako možná testovací pes, těžko říct. Každopádně samozřejmě v takových případech je zapotřebí, aby ten pejsek byl co nejvíc v klidu. A ten začátek samozřejmě je vždycky o tom, že proč bych se rozčiloval, když na řešení situace je tu vůdce smečky. A protože paní opět je z těch klientů, kteří velmi dobře spolupracovali, já věřím, že tam to bude velmi brzo, jak už teďka je, tak bude ještě víc úžasná dvojka. A moc budu držet Fenečce palce, aby opravdu tady i s tím svým zdravotním postižením byla dlouho, protože je to úžasná Fenečka a strašně hezkým je vítala a prostě ve chvíli, kdy je v klidu, tak je vidět, že prostě je to hrozně moc prospívá. Takže já vám moc děkuji za zhodnocení a moc držím palce, ať opravdu máte dlouhý spokojený život spolu. Já taky moc děkuju.